Z Jižní Moravy, jsme ve vinařství u pana Vrátila. Pepo, prosím, ujmi se slova. Děkuji. Takže přeji vám taky hezký den a rádi bychom vás dneska seznámili s jednou odrůdou, která je velmi rozšířená a oblíbená. Ta odrůda se jmenuje rulandské šedé, její jméno má několik synonym, to znamená, že to poznáte i pod názvem Pinot Grigio, Pinot Noir. V Německu tomu říkají taky Ruländer. Toto víno, které pochází z bioprodukce a z vinařské obce Starovice, je z vinice, která se jmenuje Výsluní. Víno mělo při sběru kvalitu výběru hroznů, obsahuje řádově 10 gramů zbytkového cukru a asi 7 gramů kyselinky. Alkohol se pohybuje kolem 13,5. Víno budeme chutnat samozřejmě v příslušných skleničkách, které si to víno zaslouží a které patří k tomu dobrému stylu stolování. Chtěl bych Zejťo s tebou si o tom víně něco popovídat. Díky, Pepo. Když se na něj podíváme, jako první věc, který by měl nás zaujat, je barva toho vína. Víno je krásně čiré, má světle nažloutlou, zelenkavě nažloutlou barvu. A další bych poprosil Zejťu, aby se vyjádřil těm dalším věmům, který u toho vína můžete najít. Takže, jak už Pepa řekl, tak víno je vlastně do zlatova. Když se podíváme, krásně se nám s tou skleničkou pracuje, protože držíme skleničku dole za stopku, znova zamícháme, podíváme se na ten lom těch světel, je to překrásný do zlatova vybarvený víno, znova zamícháme a tím časem jsme získali to, že víno se nám krásně prozdušuje, protože aby teda vydalo aromatické látky, které v sobě má, je důkladně potřeba prozdušit. Pak, až jsme to udělali, tak ovoňáme k vínu. A my se krásně voní, tak se připijeme na zdraví. Ano, samozřejmě. A překrásný víno, skutečně ta vůně je fantastická, skutečně fantastická. Už vás vidím, jak si na nich pochutnáte, na té vůni, chuti. No je to úžasný, Pepo, je to úžasný, to se ti úžasně povedlo. Dokonce je to teda vlastně speciální víno, protože se tyto vinohrady málo stříkají a prostě ošetřují se velice šetrně, tak bych to řekl. Chuť má překrásnou. Takže řekli bychom vám teď o tom, teda jak poznáte, že je to Rulanda šedá. Pokud si trošinku pustíte do pusy, zahltíte všechny chuťové pohárky, pak víno spolknete a nadechnete se vzduchu, abyste prozdušnili důkladně ústa, tak pak se vám tam objeví druhotná chuť tohoto vína, protože vám zahltí všechny pohárky, objeví se tam druhotná chuť tohoto vína, a to takovým způsobem, že prva se objevují ty nejintenzivnější chutě, které tam jsou, pak to pokračuje k dalším chutím, vlastně dá se říct, že to má určitý počet chutí. Pepo, prosím tě, doplně. Myslím si, že každý z nás tam nějakou tu chuť a vůni najdeme. U tohoto vína si myslím, že je trošku ta kůra toho zralého pomeranče cítit, je tam lískový oříšek, je tam i krásně cítit med. Takže pochutnejte si, připijte si s námi na zdraví a ochutnejte víno, které vám doporučuje I Love Jižní Morava. A zaslouží si to skutečně vaši pozornost. Abyste poznali, že je to Rulanda šedá, ta se projevuje tím, že když ji pustíte do pusy, chvíličku počkáte, tak vám zaplní všechny chuťové pohárky. To dovede jenom Rulanda šedá, kde teda pocítujete chuť vpředu v puse, vzadu, doprava, doleva, nahoru, dolů, na všech místech v kuse cítíte toto víno. A
A to dovede jenom Rolanda Šedá. Skutečně jenom Rolanda Šedá. No, děkujeme vám teda, že jste nás vyslechli. No a tady z Jižní Moravy vám přejeme všechno nejlepší. Samozřejmě v doprovodu I Love Jižní Morava. Taky děkuji za pozornost a naše víno si můžete samozřejmě koupit v různých vinotékách, restauracích, které najdete na adrese I Love Jižní Morava.